zdravím vás u dalšího videa. Dneska bych se chtěl zaměřit na téma, kterého jsem se v posledním týdnu dotkl asi taky dvakrát na Instagramu. A jednoduše se bude jednat o téma výběr cviků do tréninku pro silové a nesilové sportovce. Jednoduše, nesiloví sportovci, jako jsou třeba hokejisté, tenisté, rugbysté, zápasníci z různých bojových sportů a tak dále, vlastně také využívají silový trénink, nicméně naproti tomu, co třeba siloví trojbojaři nebo strongmeni používají silový trénink výhradně pro zlepšení nějakého silového cviku nebo silového výkonu, tak potom vlastně ti nesiloví sportovci jej používají proto, aby dosáhli zlepšení v určitých fyzických schopnostech, jako je třeba právě síla, ale taky rychlost, explozivita, obratnost a tak dále, které jim potom mohou pomoci zlepšit se vlastně v tom jejich sportu, který provozují. Teďka vlastně na co to video bude zaměřené, tak bude zaměřené na to, jaké mohou být rozdíly vlastně v tréninku mezi těmi silovými a nesilovými sportovci. Protože třeba obě dvě skupiny mohou používat podobné cviky, nicméně půjde třeba o nějaké drobné úpravy v tom, jaké cviky my do toho tréninku vybereme v kategorii třeba těch hlavních cviků, jaké cviky vybereme do kategorie v rámci těch doplňkových cviků, které mohou být čistě potom diktovány vlastně povahou toho každého jednotlivého sportu. Teďka ještě, než my začneme s tím, co mám tady na tabuli, tak zase na začátek je mi jasné, že to, co mám na tabuli, nepřečtete, nicméně to nevadí, je to především pro mě. Pro vás v poznámkách pod videem dole se podívejte, je tam odkaz na blog, kde vlastně všechny poznámky, které já mám tady na tom videu a pomáhají mi k tomu, abych vám mohl vlastně přednést ty informace trochu srozumitelně, tak budou v tom blogu vypsány, takže si je klidně můžete otevřít a podívat se vlastně na ty poznámky současně s tím, jak se budete dívat na toto video a potom si sami třeba dělat své vlastní poznámky k tomu, aby to bylo ještě lépe srozumitelné pro vás. Takže tohle bylo na začátek, nějaký úvod a to, že máme poznámky k videu v blogu, v poznámkách pod videem. Tak a teďka už teda můžeme začít s tím dnešním tématem. Takže jednoduše, co tady máme jako hlavní bod, je, že výběr cviku závisí na hlavním pohybu sportovce. Vždycky se musíme podívat na to, jaký pohyb ten sportovec během toho sportu vykonává. My tady máme, jak už jsem trochu naznačil, ukázky tří sportů. Víceméně dva silové a potom jeden nesilový. Máme tady silový trojboj, powerlifting, strongmana a tenis. Víceméně nebo pohybová náročnost těch sportů stoupá s tím, jak my jdeme od powerliftingu přes strongmana na tenis. Jo? Řekněme, že nejlehčí nebo nejmenší náročnost toho pohybu se odehrává v silovém trojboji. Tam je dřep, bench press, mrtvý tah. Jednoduše, proč je tam nejmenší náročnost? Samozřejmě zvedáme velké váhy, nicméně z pohledu toho pohybu vykonáváme v podstatě jenom jeden pohyb, jako je dřep, právě potom bench press a zase třetí pohyb, mrtvý tah. Všechny se odehrávají v jedné rodině, v sagitální, není tam žádná, řekněme, jiná změna v tom pohybu, kromě toho, že právě zvedáme větší hmotnosti. U toho strongmana potom se nám jedná už o trochu více pohybových vzorů. Jednoduše, když řekněme něco zjednoduše, máme tam nějakou variantu tlaku. Ať už je to log lift, ať už je to axel, ať je to viking press a tak dále. Máme tam nějakou variantu chůze a to už může být zase yoke, může to být farmářská chůze normálně z kufry, se sandbagem a tak dále. Může tam být pohybový vzor tahu, jo, zase to může být nějaký atlas, může to být pneumatika, může to být mrtvý tah a tak dále. Nicméně těch variant je tam samozřejmě zase více, záleží, můžou tam být i různé hody a tak dále. Nicméně pořád ten sport je komplexnější, mnohem komplexnější třeba v tom pohybu, než co se týká silového trojboje. Nicméně v tom strongmanovi zase už máme nějaké prvky, že nejdeme jenom vertikálně nahoru, ale taky se třeba s vahou hýbeme horizontálně, to znamená, máme tam nějaké prvky chůze, jo, můžeme tam mít nějaké varianty klidně i hodu, zvedáme činku nad hlavu, jo, a tak dále. Nicméně pořád tam nedochází třeba k různým odskokům, k prudkým změnám směru a tak dále. Naproti tomu potom tenis právě obsahuje různé skoky, obsahuje změny směru, obsahuje sprinty, rotace a tak dále. To znamená, že z pohybového hlediska zase je ten tenis jakoby nejkomplexnější sport. Jo? A víceméně s tím, jak my, čím komplexnější ten sport je, tak tím komplikovanější ten výběr těch cviků může být a potřebujeme se nad ním třeba trochu zamyslet.
Takže teďka se podíváme vlastně na nějaké dělení cviků, které potom může třeba částečně odpovídat nebo plně odpovídat tomu výběru cviku pro silový trojboj, pro strongmana. Nicméně může být potom trošičku upraveno právě pro potřeby toho nesilového sportu, kde, jak už jsem říkal, jde především o rozvoj nějakých schopností fyzických toho organismu, kdežto třeba u toho silového trojboje, u toho strongmana, to můžeme brát především z pohledu toho, že nám jde o nějaký rozvoj silový konkrétního cviku. Jo, pro potřeby zase tohoto videa ještě to bude, jsem zapomněl zmínit, upravené tím způsobem, že opravdu se budu bavit jenom o cvicích a nebudu zde zakomponovávat nějaké procenta z jednoho opakovacího maxima, po případě kolik opakování máme dělat na další cviky, to už by bylo zase video o něco delší a je to zase trochu jiné téma. Takže jednoduše se podíváme. Hlavní cviky, tak zde bude obsažena v podstatě vykonávaná disciplína. Jo, pro silový trojboj, pro strongmana je to jednoduché, jsou to v podstatě ty cviky, které jsem uvedl zde. Pro trojboj dřep, bench press, mrtvý tah. Pro strongmana to můžou být různé varianty. Zase už to může být varianta tlaku, půze, tahu, po případě jakákoliv jiná kombinace ještě dalších disciplín. A podle toho vlastně, jaká je ta hlavní disciplína, tak takové budou, řekněme, naše hlavní cviky. Jo, to znamená hlavní nebo soutěžní cviky, pokud sportovec vykonává, řekněme, v silovém trojboji klasický mrtvý tah, tak to bude klasický mrtvý tah. Pokud sportovec má třeba na soutěži potom ve strongmanu yoke, tak to bude právě yoke. Jo? U toho tenisu potom je to trošičku odlišné a budeme se o tom bavit potom později, jak tady budeme probírat ty cviky konkrétně. Pomocné cviky tak jednoduše obsahují podobný pohybový vzor k tomu našemu hlavnímu cviku. Jo, to znamená, je tam pouze nějaká drobná úprava, třeba ve změně těžiště, ve změně postoje, v šířce úchopu, jo, po případě ve změně osy a tak dále. Když se na to podíváme z pohledu silového trojboje, tak vlastně tady se může jednat o box dřep, může se tady jednat o přední dřep, může se tady jednat o dřep se speciální osou. Pokud se na to podíváme zase z pohledu toho strongmana, tak pokud si vezmeme třeba locklift, tak tady může být viper press, může tam být push press s lockliftem nebo s logem, může tam být military press s logem a tak dále. Cokoliv, co vymyslíme. Víceméně lze říci, že ty hlavní a pomocné cviky jsou ty dvě hlavní kategorie, které nám potom pomáhají v tom rozvoji výkonu, popřípadě pokud se to týká toho nesilového sportu, jako je ten tenis, tak to jsou ty hlavní cviky, které nám pomáhají s rozvojem těch našich fyzických schopností. Ještě jsem zapomněl vlastně zmínit to, že u toho tenisu nemáme, řekněme, hlavní disciplínu obsaženou v těch silových cvicích. Jednoduše hlavní disciplína tenisu je hraní tenisu, jo, a proto my nemůžeme říci, že vlastně v rámci toho silového tréninku máme potom nějaké hlavní cviky, jo, které my vykonáváme během toho sportu, ty tam nejsou, ale můžeme to brát tak, že tam jsou třeba hlavní cviky, které nám pomáhají rozvíjet nějaké základní fyzické vlastně schopnosti, které máme napsány tady. Jo, a ty hlavní pomocné, hlavní cviky potom budou ty nejdůležitější pro rozvoj vlastně těch fyzických schopností, které potom mohou pomoci rozvíjet ten výkon toho sportovce na tom hřišti. Potom tady máme doplňkové cviky, které budou obsahovat cviky na různé solové partie, popřípadě pohybové vzory. Zase záleží na tom, na jaký sport se díváme, popřípadě co sportovec pro ten sport potřebuje rozvíjet. A poslední kategorie jsou potom nějaké obecné cviky, mobilizační cviky, stabilizační cviky. Zase mám na rozvoj mobility, ať už kyčlí, hrudní části, páteře, ramen a tak dále. Na YouTube více videí, takže stačí projet můj YouTube a naleznete právě nějaké cviky na mobilitu kyčlí, mobilitu ramen a tak dále, které budeme moci vykonávat. Jo, dneska se o nich moc bavit nebudeme, ale jsou samozřejmě důležité. Protože vlastně ty doplňkové a obecné cviky potom mají na starosti především prevenci před zraněním v jakémkoliv sportu, vyrovnávají, řekněme, nějaké svalové disbalance nebo zlepšují svalové stránky, které můžeme mít. A současně třeba u toho, řekněme, nesilového sportu mohou obstarávat také transfer vlastně nebo transferové cviky
když to tak nazveme, mezi tím silovým tréninkem a potom tím samotným sportem. Jo, protože pokud máme třeba dřep, bench press, mrtvý tah, jo, tak to můžou být v tom tenisu bráno jako cviky, které nám pomohou rozvíjet tu maximální sílu, popřípadě sílu a rychlost toho, nebo sílu rychlost toho sportovce. Jo, nicméně potom, abychom tady tyhle schopnosti, které natrénujeme, efektivně přenesli do toho našeho sportu, tak potřebujeme třeba nějaké cviky, které jsou více podobné už tomu svou povahou, co chceme potom sportovci na tom hřišti, jo, nebo řekněme, že se odehrávají v jiné rovině, než pouze v té sagitální, jako je ten dřep, bench press, mrtvý tah. Jo, řekněme, proto jsou takové transferové, protože tam můžeme zařadit třeba různé split dřepy s rotací, což může být potom podobné, jako když děláme nějaký start za tím míčkem v tom tenise. Popřípadě tam můžou být nějaké landmine rotační tlaky, jo, které zase můžou být podobnější tomu, co ten tenista dělá při tom úderu v tom jeho sportu. Takže to byla kategorie doplňkových a obecné cviky a obecných cviků. Jo, jednoduše máme tady 4 kategorie. Hlavní disciplína, popřípadě v rámci silového tréninku nesilového sportu, jsou to ty cviky, které nám obstarávají rozvoj těch fyzických schopností. Pomocné cviky jsou to podobné pohybové vzory k těm hlavním disciplínám. Doplňkové, zaměřujeme se na svalové partie, popřípadě pohybové vzory, které jsou relevantní pro ten sport. A potom obecné cviky, mobilita a stabilita. Teďka se podíváme vlastně už na ty konkrétní příklady těch 3 sportů, o kterých se zde bavíme. Pokud se podíváme na powerlifting, tak zde právě s tím, jak ta náročnost na tu pohybovou variabilitu není tak velká, tak ta situace víceméně s výběrem těch cviků je o něco jasnější. Jo, pokud se podíváme na hlavní dřep, bench press, mrtvý tah, pokud se podíváme na pomocné cviky, tak jsou to s tím podobným pohybovým vzorem. To znamená, pokud máme dřep, tak to bude třeba přední dřep, pokud máme bench press, bude třeba bench press na šikmé lavici, pokud máme mrtvý tah, tak to může být třeba mrtvý tah z deficitu. Samozřejmě může mít ještě trochu větší podobnost k těm cvikům podle toho, jaké třeba ty cviky pomocné vybíráme, protože třeba řekněme, že high bar dřep, pokud sportovec dřepuje low barem, může být podobnější třeba než přední dřep pro toho powerliftera, nicméně to už je zase záležitost toho, že bychom šli zbytečně více hluboko, než tohle video potřebuje. Potom máme doplňkové cviky, tak pokud máme třeba právě ten dřep, tak tam může být třeba leg press, ale můžou tam být třeba také hyperextenze. Jednoduše právě třeba tady v těchto doplňkových cvicích, což jsou potom pro ty nesilové sportovce ty transferové cviky a cviky obstarávající ten strukturální rozvoj, tak zde může být právě největší rozmanitost a trochu odlišnost od toho, nebo mezi těmito 3 sporty a budeme se o tom bavit právě potom, jak si uvedeme příklady tady u těchto 3 sportu. Takže může tam být třeba leg press, může tam být hyperextenze, jo, ale můžou tam být třeba taky tlaky s jednoručkama, co se týká k tomu bench pressu, můžou tam být kliky na bradlech a tak dále. Potom samozřejmě mobilita, stabilita v oblasti hrudní části páteře, ramen, kyčlí, jak jsem říkal, mám na YouTube nějaké videa, které tam můžete najít. U strongmana potom ta situace samozřejmě zase bude závislá od toho jednotlivého cviku, který ten sportovec potřebuje provádět na té soutěži. Nicméně to dělení je pořád, řekněme, podobnější tomu, s čím se můžeme setkat v tom silovém trojboji. Jo, to znamená, hlavní cvik zde bude třeba ten lock, může tam být ten yoke, může tam být třeba taky ten atlasův kámen. Potom vlastně ty pomocné cviky může být něco pro ten lock jako viper press, pokud máme třeba potom ten yoke, tak výběr zde bude trochu těžší, protože yoke pravděpodobně nemá tolik variant, které my můžeme vybrat, jo, ale může tam být třeba nějaká těžší chůze s činkou na místě, jo, může tam být třeba nějaká zase varianta ještě další chůze s tím yokem, popřípadě, když bychom tady měli třeba kufry, jo, tak to může být zase nějaká chůze právě, hlavní cvik bychom měli chůzi z kufry, tak tam můžeme používat třeba těžší kufry, lehčí kufry, záleží na tom zase, jak ten sportovec potřebuje trénovat, jo, pro jaký čas, pro jakou vzdálenost a tak dále. Pokud bychom tam měli u toho strongmana mrtvý tah, tak stejně jako v tom silovém trojboji může být třeba mrtvý tah z deficitu, mrtvý tah z bloku a tak dále.
Co se týká doplňkových cviků, tak zase budou diktovány tím, co my potřebujeme třeba zlepšit u té hlavní disciplíny. Jo, to znamená, že můžeme se třeba zaměřit na Arnoldovy tlaky, které procvičí to rameno komplexně. Můžeme se společně s tím zaměřit také na zhyby, můžeme se zaměřit nějaké přítahy, třeba jednoručky, soprou nohy o lavici, tak, abychom rozvíjeli komplexně v podstatě tu horní část těla, jak v oblasti těch ramen, tak také v oblasti těch zad. Můžeme potom se zaměřit samozřejmě také mobilita, stabilita, jak už jsem říkal, videa máme zase na YouTube. Jo, to znamená, že výběr vlastně těch cviků v tom silovém trojboji a v tom strongmanu je celkem jasný. Řídí se tady těmi čtyřmi hlavními kategoriemi, hlavní disciplína, pomocné cviky, doplňkové a potom ty obecné. Co se potom týká toho nesilového sportu, tak jak už jsem říkal, raději než se dívat na dělení třeba hlavní a pomocné cviky a potom doplňkové a obecné, tak řekněme, že my zde dělíme vlastně ty cviky na takové, které nám mohou zajistit rozvoj jednotlivých fyzických schopností, které je třeba pro ten sport mít. Jo, to znamená, že máme třeba tady maximální sílu a sílu rychlost, rychlou sílu, explozivní sílu, reaktivní sílu a také rychlost. Jo, tohle jsou víceméně všechno nějaké fyzické schopnosti, které ten sportovec potřebuje k tomu, aby dokázal třeba dát tvrdší úder, aby byl rychlejší v těch změnách směru, aby byl obratnější, aby měl lepší start, lepší výskok při podání a tak dále. Potom jsou tady cviky strukturální a transferové, které my můžeme vlastně zařadit zde do těchto dvou kategorií, kterými jsou vlastně ty doplňkové a obecné cviky. Teďka, když se podíváme tady na ty hlavní kategorie, hlavní a pomocné, tak řekněme třeba, že právě tady pro ty nesilové sporty se můžeme bavit pouze o tom, že to jsou něco, jakoby můžeme ty kategorie zmenšit na tři a že víceméně ta hlavní kategorie bude zaměřena na ten rozvoj těch fyzických schopností. Tady na cviky, jako je maximální síla, síla rychlost, rychlá síla, tak můžeme používat klidně jakékoliv varianty těch základních cviků. Jo, dřep, bench press, mrtvý tah, přemístění, jo, popřípadě klidně trh, pokud sportovec zvládá spirácké cviky, má na to dostatečnou mobilitu, má na to dostatečnou vybudovanou stabilitu v oblasti ramen, potom středu těla, může klidně používat i spirácké cviky, pokud umí zase jejich techniku, jo, může používat v rozsahu od těch 80 až 100% pro rozvoj té maximální síly, síly rychlosti, může používat od těch 40 do 60% pro rozvoj té rychlé síly, jo, může vlastně používat tady primárně ty spirácké cviky, po případě třeba výskoky s trapbarem, výskoky s osou na zádech, může zde používat taky vlastně spirácké cviky o nižším procentu mezi těmi 40 a 60%, může používat zase dřep, bench press, mrtvý tah s tím, že tam přidá nějakou proměnlivou zátěž v podobě odporových gum, která mu pomáhá zrychlit ten pohyb dolů a potom může explozivně vystartovat nahoru. Potom se zase zaměříme na nějakou explozivní sílu, reaktivní sílu, to znamená jednoduše pro spodní část těla varianty skoků, pro horní část těla potom můžou být různé varianty hodů, můžou být varianty plyokliků a právě zde třeba mohou být také zařazeny různé landmine cviky, které se perfektně hodí vlastně proto, aby bychom budovali nějakou sílu v rotaci, vlastně v tom triplanárním pohybu toho sportovce. Potom tady máme rychlost a zde budou třeba obsaženy různé varianty sprintů, různé varianty změn směru a tak dále. Co se potom týká vlastně té kategorie strukturálních cviků nebo strukturálních cviků zaměření na strukturální rozvoj a transferové cviky, tak to víceméně jsou už ty doplňkové a obecné cviky. A tady u těch, jak už jsem říkal, bych se chtěl chvilku zastavit, protože vlastně tohle jsou ty cviky, ve kterých my máme největší jakoby rozdíl mezi tím silovým trojbojem třeba a strongmanem a potom tím tenisem. Jak jsme říkali víceméně, tak třeba ty hlavní cviky, které jsou hlavní pro ten trojboj, dřep, bench press, mrtvý tah, pro toho popřípadě třeba strongmana, tam může být ten mrtvý tah, může tam být klidně tlak na hlavu, tak můžou být také hlavní pro toho tenistu, pro to, aby rozvíjel ty základní své fyzické schopnosti. Jo, tu sílu, rychlost a tak dále. Jaký si vybere, záleží na něm, měl by to být takový cvik, který vlastně je schopen provést bezpečně a technicky správně, tak, aby mohl co nejvíce rozvíjet ten svůj silový výkon, popřípadě byl schopen produkovat o něco větší sílu a rychlost na tom cviku, bez toho, aniž by byl omezen třeba tím, že bude se muset starat o techniku.
Jo, takže tohle jsou ty hlavní cviky pro ten tenis s rozdílem vlastně na ten silový trojboj a strongman. Ty strukturální a transferové cviky jsou potom založeny buď na tréninku jednotlivých svalových partií, to znamená, pokud máme třeba powerlifting, jo, tak tam můžou být záda, nohy, zase přední, zadní strana, hýždě, spodní záda, hrudník, ramena, biceps, triceps, lítka, ale můžou být zaměřeny taky vlastně na rozvoj jednotlivých pohybových vzorů. Dřep, kdy máme unilaterální nebo bilaterální variantu, to znamená jednou nebo oběma nohama, přítahy vertikální nebo horizontální, tlaky zase vertikální nebo horizontální tlak, extenze v kyčli a chůze se zátěží. Jednoduše řečeno, většinou vlastně ty varianty, kdy se zaměřujeme na silové partie, mohou být vhodnější právě třeba pro ty silové sporty a především potom pro ten silový trojboj. Kdy během pohybu jsme schopni identifikovat, že třeba během bench pressu může být slabší článek triceps, to znamená, že v rámci toho tréninku se věnujeme především cvikům věnovaným tomu tricepsu. Na druhou stranu, pokud my se podíváme na ten nesilový sport, tak většinou v rámci toho sportu my neidentifikujeme to, co je limitním faktorem vlastně pro posun výkonu třeba v tom tenise. Jo? To znamená, že my nemůžeme, nebo pardon, to, co je limitním faktorem, můžeme identifikovat, nicméně většinou to může být spíše jedna tady z těch fyzických schopností a ne tak, jako řekněme třeba tady jedna z těch svalových partí. Proto my se v tom tréninku věnujeme většinou spíše tréninku jednotlivých pohybových vzorů v rámci, řekněme, těch doplňkových cviků, jo, které mají zase na starosti prevenci před zraněním, mají na starosti nějaký ten transfer a samozřejmě taky zlepšení po případě těch slabých stránek. Jo. To znamená, že my vlastně, co chceme udělat, s těmi doplňkovými cviky u toho nesilového sportovce je to, že my to, co jsme vybudovali vlastně v rámci tady té maximální síly, potom té rychlosti a tak dále, tak chceme v rámci tady těch pohybových vzorů, které jsou podobné nebo které jsou relevantní pro ten daný sport, tak chceme vlastně přetransformovat k tomu, aby ten jejich efekt na ten nesilový sport byl z toho tréninku přenosný. Jo, to znamená, že třeba naproti tomu, když my bychom pro, řekněme, powerlifting mohli vybrat jako variantu tlaku, třeba tlaky s jednoručkama v sedě nad hlavu, protože se s tím zaměřujeme na ramena, tak my v rámci tady toho nesilového sportu u těch transferových cviků, řekněme doplňkových, můžeme vybrat něco jako třeba rotační landmine tlak. Proč jsme vybrali rotační landmine tlak? Jednoduše, protože v rámci toho tenisu jde o to dát ten úder do toho míčku jednoduše pomocí nějaké rotace, pomocí vlastně toho, že zapojíme celé tělo, ať už je to od chodidla přes aduktory, abduktory, jo, široký sval zárový až na tu paži a pak na dlaň, ve které držíme raketu, vytvoříme jednoduše rotaci a zakomponujeme tak do toho pohybu celé tělo. To znamená, že vlastně v té kategorii třeba těch vertikálních tlaků vybereme cvik, který spadá do té kategorie, protože se jedná o tlak nad hlavu, stejně jako u toho silového trojboje ty tlaky s jednoručkama. Nicméně ten cvik byl o něco více komplexní a vyžadoval vlastně zapojení celého těla pro to, abychom byli schopni generovat tu sílu v rámci toho pohybového vzoru vertikálního tlaku a je to tak o něco více podobné tomu výkonu, který my chceme v tom tenise. Současně samozřejmě můžeme vybrat pro rovnováhu mezi tou přední stranou těla a zadní stranou těla, tak samozřejmě můžeme vybrat třeba přítahy s jednoručkama. Naproti třeba tomu, co my bychom v powerliftingu zase vybrali pro bench press, tak bychom třeba vybrali přítahy s oporou hrudníku, snažili bychom se zaizolovat jakoby to tělo na té lavici, tak abychom dostali zatížení především jakoby do té horní části zad. Ten pohyb byl třeba podobný, akorát opačně tomu, co děláme během bench pressu. Tak řekněme, že vlastně u těch přítahů pro ten nesilový sport můžeme vybrat něco jako bird dog rows. Jednoduše, kdy vlastně jedním kolenem klečíme na lavici, druhá noha je natažená vzad, jsme opřeni jednou rukou a druhá ruka potom provádí přítah. Zase je to trochu specifičtější nebo více podobné tomu, co my budeme dělat v rámci toho nesilového sportu, toho tenisu, protože my chceme během toho pohybu vytvořit co největší stabilitu vlastním tělem, umět se zastabilizovat, jo, střed těla, hýždě,
a tak dále. A nechceme až tak moc se zaměřit přímo třeba na tu jednu svalovou skupinu naproti tomu, jak je tomu u toho silového trojboje. Protože třeba ta horní část zad je kritická, potom abychom udrželi lopatky u sebe, udrželi jsme hrudní nahoře během toho bench pressu. Jo, nicméně u toho tenisu je zase důležité to, aby jsme byli schopni umět zastabilizovat to tělo během toho, co vykonáváme nějaký pohyb tou paží, stejně tak, jako je tomu zase při tom úderu v tom tenise. Jo, to znamená, jednoduše se na to díváme tak, že vlastně zase ta komplexnost a to, jak my provádíme vlastně ty doplňkové cviky a jestli se věnujeme buď jednotlivým svalovým partím nebo těm jednotlivým pohybovým vzorům, je závislé vlastně na tom, jestli provádíme ten silový sport nebo ten nesilový sport. Jo, pro silový powerlifting, strongman můžeme se věnovat více pomyslně jakoby rozvoji těch svalových partí, kdežto když se díváme potom na ten nesilový sport, tak může být lepší vybrat jednoduše nějaké pohybové vzory, které nám pomohou vlastně přetransformovat do toho aktuálního sportu nebo do toho daného sportu ty fyzické schopnosti, které jsme natrénovali v rámci těch našich hlavních cviků. Takže tohle už je pro dnešek všechno. Snad tohle video bylo nějakým způsobem srozumitelné. Jak jsem říkal, všechny poznámky najdete dole v odkazu pod videem, takže se prokliknete na aaronwaters.cz a tam byste měli mít v blogu právě poznámky k dnešnímu videu. Když je řeč o aaronwaters.cz, tak na našem webu máme potom v e-shopu dostupné tréninkové programy pro rozvoj svalové hmoty, pro rozvoj kondice, pro rozvoj síly. Máme taky přístupný powerlifting klub, kde probíhá celoroční programy pro rozvoj dřepu, bench pressu a mrtvého tahu. Samozřejmě taky nám jde o to, abyste udrželi nějakou svalovou hmotu, takže je tam zaměření také na rozvoj svalové hmoty, je tam také mobilita a rozcvičení na každý měsíc. Na e-shopu máme samozřejmě taky knihu základních tréninkových metod Iron Warriors. Pokud mě chcete kontaktovat, tak mi napište na vasikradi@gmail.com, po případě na Instagramu mě najdete jako radomil_vasik. Nesmím taky zapomenout na sponzory, které máme v těmto videu, takže suprex.cz, zaregistrujte se, budete mít kvalitní suplementy s lepší cenou a potom také CBD Pharma, zlínská firma, která vyrábí konopné produkty, podívejte se na ní cbdpharma.cz. Pokud chcete lepší cenu, použijte slovový kód VASIK10 na jejich stránkách při objednávce. To už je opravdu všechno, mějte se hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!